Zdravím. Jak jste se dočetli v názvu, budeme dělat, nebo já vám chci ukázat, jak dělám segrinský guláš, tak jak ho dělám já. Nicméně, když dělám nějaké masné výrobky, doporučuji vám tuhletu knihu Československé masné výrobky od Václava Šírého. A já vám ji doporučím i teď při vaření segrinského guláše. A to z jednoho prostého důvodu, že jste možná ani nevěděli, že v té knize, kromě klasických párků, salámů, klobás a všeho možného, najdete i výrobky, co se týkají já nevím, různé omáčky. Já tady mám ten segrinský guláš, jo, a když vezmu z jedné strany rumunský guláš, radovaňský guláš, pojedu hned dál. Tady máme třeba vepřové maso na paprice, jo, také to bylo na přeskáčku, hovězí guláš, guláš vepřových hlav, z koňského masa, zase na druhou stranu třeba to otočím zase, skopový perkelt, syrský guláš, turistický guláš a tak dále, mohl bych pokračovat dál. Třeba debrecínská specialita a podobně. Kdo by měl zájem o nějakou kuchařku, tak jak se vařilo dřív, protože tohleto samozřejmě jsou ty, co jsem teď četl, ty guláše, ty omáčky, to se všechno dávalo do konzerv, to si lidi kupovali, nebo vy jste si to možná taky kupovali v obchodě. Jo, takže to jenom abyste věděli, že kromě párků se nechá ty knížky naučit vyrábět i prostě tyhle ty speciality takovýhle. Jo? Takže vraťme se k tomu segrinskému guláši. Já tady mám připravené věci a hned vás s nima seznámím. Takže, co budu potřebovat? Jak jsem říkal, segrinský guláš budu dělat podle sebe, nebo ho dělat podle receptury s československým masným výrobkem, ale vy si samozřejmě knížku objednat můžete. Můžete si objednat na www.osis.cz. Když zadáte heslo Ducháček, tak budete mít i slevu, jo, tak jenom, nebo si můžete objednat i jinou knihu, je tam těch knih daleko více, než já tady prezentuju tuhletu, ale ta je taková nejobsáhlejší, největší. Tak zpět k tomu guláši, takže jak jsem říkal, budu ho dělat podle sebe a co budu potřebovat? Kousek špeku, cibul, papriku, kmín, pepř, smetanu, kysaný zelí, když je to segrinský guláš a samozřejmě maso. To maso já tady mám v balíčkách udělaný takový odřezky, tady jde od kýty, kousek z bůčku, jo, prostě od každého něco. Já si pamatuju, když jsem si dával dřív segedín třeba v hospodě, jo, tak jako moc mi tam nejel. Za prvý byl takovej hrozně mastnej, takovej, nevím, prostě nejel mi, proto já jsem si tady udělal takový recept, který prostě mi šmakuje a věřím, že bude chutnat i vám. Jo, protože do toho segedínu v hospodě hlavně bůček, jo, protože samozřejmě laciný maso, že jo, tlustý, jo, takže to mi tam zrovna moc nejelo, jo. Takže já to udělám tady z těch libovějších kousků, můžete použít plec, jo, když nemáte takhle ty ořezy, co mám já, plec, já nevím, kousek třeba od toho bůčku, toho libovějšího, co je bez kosti, jo, ten pupek takzvaný, nebo z čeho se dělá Anglie, jo. To je jenom takový, abyste věděli, jaký maso vyrobit. Začneme základem, cibulovým základem, ale nebudu dělat ten základ na sádle, nýbrž na špeku. Koukněte, mám tady také vyuzenýho kousek špičku, tak se ho nakrájím na kostičky, jo, tak prostě na kousky malý. Ty malinkatý kousíčky hodím do hrnce, vyškvařím a na něj půjde cibule. Takže dal jsem si to do hrnce. Jo? Teď jsem to zapnul, takže ono to ještě pomalinku teprve začíná. Mezi tím si připravíme cibuli. A cibul, když se dělá do gulášu, tak není třeba krájet na kostičky, na malé kousky, ale buď to v celku na kolečka, anebo se to může nakrájet jenom prostě na takovýhle kusy. Jo? Je to úplně jedno, nemá cenu prostě se s tím dělat kostičky, stejně v tom guláši, když tam bude zelí ještě, se to úplně ztratí. Jo?
ono se to krásně takhle rozpadne, jo, a to je, je to prostě zbytečné to dělat na malé kostičky. Jo, tak to jenom abyste věděli. Takže pomalinku se nám smaží špiček, jo, to vám to jde rychle, protože to samozřejmě už teplně opracovaný výrobek. Tak, cibule je připravená a teď důležitá věc, protože se dává kmín do toho segidínu a já nevím, a dává se na začátku, a já nevím, jestli, nebo kolik jeho v tom zelí, protože někdy do zelí ho dávají, někdy ne, tak se to musím vysypat a podívat se. Tak, a zjistil jsem, že tady kmín není žádnej, což je mi záhada, ale prostě je to tak. Takže já ten kmín si hodím také do toho škvařeného špeku. Orestuju ho, ten kmín. Tak a hned tam razím tu cibuli. Tak. A tu cibuli zlehka, ne dotmava nějak, budeme barvit paprikou, takže jo, jenom prostě osmažit tak nějak, jak se říká, do zlatova. Tak, než se nám udělá cibule, tak si pokrájíme maso. Jo, opět v hospodě bývávalo maso prostě na velký špalky, takovýhle kusy, jo, to mě se v segedínu nelíbí, jo, já to udělám na polovic, jo, takový kostky zhruba, tak já nevím, 2,5 nebo 3 cm na 3 cm, možná malinko menší, jo? Takže to masíčko si takhle prostě připravíme předtím, než se nám udělá ta cibule, občas to takhle promíchám a mám čas prostě v klidu to všechno udělat. Takže cibule už nám začíná zlátnout. Nejvyšší čas dát maso, takže ho tam takhle všechno naraz vysypu. Mám oheň na ten největší možný, co může být, abych to maso tam jakoby zarestoval. Nebudu tam teď momentálně dávat žádnou sůl, protože by nám maso pustilo hodně šťávy. Ono ji pustí stejně, ale ne tolik. Takhle zarestuju. A až začne trošičku tu šťávu pouštět, tak pak teprve dám papriku. A zároveň zaleju, už jsem si dal tady vařit vodu, jo. Takže půjdete, jak nám se maso pěkně restuje. Jo, jak už to... Takže maso je odrestovaný. Já si teď stlumím plamínek, nebo plamínek ne, protože máme elektriku, ale dáme menší teplotu. Nasypu papriku, nebudu šetřit, opravdu ne. Menší plamínek z toho důvodu, že až začnu míchat, až se mi paprika dostane ke dnu, tak aby se nám nespálila, aby nezhořkla, jo? Tak, promíchnu. Papriku takhle orestuju. No, vidíte, jak se mi krásně na to maso navázala. Jo, to je nádhera. Tak, a hned to zaleju tadyhle vroucí vodou, nebo vroucí, ona ještě vroucí není, ale je horká. Vařit mi to začne za chviličku. Tak. Vody tak, aby bylo maso potopený a budeme ho vlastně takhle tímhle způsobem dusit do měka. Jo, nebo do skoro měka. Jo, takže teď mám chvilinku padla, jak se říká, maso, abych ho měl téměř měkký, nebo tak napůl měkký, protože do něj budeme přidávat zelí, takže když bych ho tam to zelí dal teď, tak samozřejmě maso bude rozvařený a zelí by ještě ani nebylo, jo? Takže musí se to prostě udělat tak nějak akorát. Co se týká toho zelí, tak je třeba ho vždycky ochutnat, jo. Některý to kysaný zelí bývá hodně sladký, málo kyselý, některý naopak, tak podle toho se budu orientovat. Takže když to ochutnám. Tak bych řekl, že tohleto zelí je tak nějak akorát, co by mělo být do toho segedinského guláše.
Takže jenom středím tu vodu, jo, tu šťávu z toho středím, abych to zbytečně neměl, protože ono, pak by to bylo kyselý hrozně moc. To by akorát. Takže je třeba to zelí, než se tam potom bude dávat, je třeba ho ochutnat a podle toho se zařídit. Jo? Teď už samozřejmě je čas maso osolit, aby se nám to vařilo už rovnou slaný. Můžeme přidat i pepř. Podle chuti, ne podle váhy. Tak. Dám poklici a zhruba tak za mám papiňák, tak to znamená, že když v tom papiňáku se zhruba tak za 20 minut na to podívám, jak maso vypadá. Takže takhle to vypadá po zhruba 20 minutách. Jo, maso ještě není úplně měkký, ale moc mu nechybí. Není tam ani moc toho vývaru, té vody. Takhle ten gulášek, aby tam takhle vypadalo. A teď do tohohle přidáme teprve to zelí. Tak. No a teď budeme vlastně vařit zelí do měka společně s tím masem. Jo. Podívejte. Kvádek jedička, je to pěkná. Můžeme to ještě malinko podlejt vodou. Ono tak jako tak se nám to odpaří, protože teď už to nebudeme přikrývat pokrycí, jo. Už to necháme prostě takhle na volno v tom hrnci do měka. Takže zelíčko jsem chutnal. Už je krásně měkký. Maso taky. Nebo takhle měkký. Není to jako bláto. Jo? Já nemám rád prostě, když zelí je jako bláto, to ne. Jo? Musí být prostě takový, jak se říká, na zkus. Jo? Takže samozřejmě vypnu sporák. Tak. Taková konzistence. Chutnal jsem, takže vím, že sůl mám akorát, pepř mám akorát. Jo? Takže teď už jenom to finále. Jak jsem říkal, segedín nebudu zahušťovat moukou, ani nebo amerikou, ani jížkou, prostě ničím, jenom na zimění šlehačku. Já nevím, kolik to má procent, no, něco tam je někde, nemám brýle, nevím. Jo, takže to tam prostě vyleju, samozřejmě udal jsem to spotny, jo, teď už jenom prostě bez varu a vmíchám do toho smetánku. A tím vlastně je všechno hotový. Jo, podívejte na ten glanc, jaký tam je krásný. Jo, to je vlastně z toho špeku. Tak. Udělá se k tomu knedlík houskovej. A vlastně můžeme jít jíst. Jo, nic na tom není. Já si myslím, že to zvládne úplně každý. Jo, tak jo, už na to moc těším. Ještě knedlíček a jdem na to. Tak, už jsem se nemohl dočkat. Konečně žena dodělala knedlíky, takže úplně slintám, podívejte na to, jak to vypadá, pojďte si neříct asi takhle, bez toho, jo, prostě nádhera. A já jdu do toho, vůbec se toho nebojím, není proč. Tak. Teda můžu vám říct, že samochvála smrdí, ale tohle fakt je bomba. Takže končím video, protože už potřebuju se najíst, už mám fakt velký hlad a hlavně teda chuť na to. Doufám, že až budete se Gidinými dělat podle mě, že budete tak spokojení, jako jsem já. Kdybyste měli chuť vyzkoušet si i nějaký jiný jídlo podle knížky, jak jsem ukázal v úvodu, najdete ji na internetových stránkách www.osis.cz. Heslo pro slevu je ducháček, je to velkými písmeny, tak na to nezapomeňte. Můžete koupit třeba i manželce nebo
Naopak, jo, prostě i pro někoho, kdo masné výrobky dělá, protože jsou tam spousta užitečných návodů na omáčky, na konzervy a tak podobně. Takže z mé strany vše, už jdu fakt jíst, už mě zdržujte, mějte se hezky.